královně pomáhá vévoda z Kentu a jeho sestra, princezna Alexandra. Královna vykonává oficiální povinnosti již 50 let. Balíček dorazil do Kensingtonského paláce ve středu odpoledne bez varování. Catherine si právě procházela svůj rozvrh, když její osobní sekretářka přinesla zdobenou dřevěnou bednu, takovou, která se používala k ukládání vzácných předmětů, jež přežily generace. Zpáteční adresa jí přiměla k zamyšlení. Princezna Alexandra. Uvnitř byl ručně psaný vzkaz a sbírka šperků, které Kateřině vyrazily dech. Tyto šperky patřily královně matce a byly předány Alexandrie před desítkami let s konkrétními pokyny ohledně jejich budoucnosti. To, co v těchto pokynech stálo a proč si Alexandra vybrala právě tento okamžik, aby je uctila tím, že dala vše Kateřině a zcela obešla. Kamilu by v paláci rozpoutalo bouře, kterou nikdo nečekal. Rozhodnutí bylo úmyslné, cílevědomé a mělo odhalit rozpory v královské rodině, které byly pečlivě skryty před veřejností. Pojďme rovnou k věci. Princezna Alexandra třídila své věci celé měsíce k úkolu, přistupovala s metodickou přesností, která definovala jejich více než 70 let královské služby. Věk a zdravotní problémy jí nutily k ostřejšímu uvědomění si smrtelnosti a potřeby zajistit, aby její záležitosti byly v pořádku, než se o nich bude rozhodovat. Mezi její nejcennější věci patřily šperky, které se k ní nedostaly prostřednictvím dědických zákonů ani oficiálních kanálů, ale osobními dary od členů rodiny, kteří jí svěřili předměty s hlubokou sentimentální hodnotou. Nejvýznamnější z těchto šperků pocházely od královny matky její tety, která je Alexandře soukromně darovala v letech před její smrtí. Královna matka byla ohledně svých šperků strategická a chápala, že tyto kousky nesou význam i přes svou peněžní hodnotu. Oficiální předměty procházely zavedenými kanály, stávaly se součástí korunní sbírky nebo se dostaly ke konkrétním osobám podle protokolů stanovených po staletí. Měla však také osobní předměty, s nimiž mohla nakládat dle libosti a ty pečlivě rozdávala lidem, o kterých věřila, že si je náležitě ocení a uctí je. Alexandra obdržela několik takových darů spolu s pokyny, které byly spíše ústní než písemné. Soukromá přání, vyjádřená v rozhovorech, kterých se zúčastnili pouze ony dvě. Mezi těmito dary byla úžasná brož se safírem a diamanty, která byla oblíbenou součástí královny matky a kterou nosila na nesčetných událostech během svého dlouhého života. Byly tam také perlové náušnice specifického původu, které patřily královně Marii, než přešly ke královně matce náramek s propracovaným designem, kombinující smaragdy a zlato v jemném i výrazném vzoru zároveň. A možná nejvýznamnější byla tiára, která nebyla součástí oficiální královské sbírky, ale byla v soukromém vlastnictví královny matky, kterou získala prostřednictvím svých rodinných vazeb, nikoli sňatkem s Windsory. Tyto kousky nepředstavovaly jen bohatství, ale i historii spojení s ženami, které utvářely svět válkou, i mírem, triumfem, i skandálem. Pokyny královny matky Alexandre byly jasné co do ducha, i když ne v právní specifikaci. Tyto kousky měly nakonec připadnout někomu, kdo stělesňoval hodnoty a přístup ke královské povinnosti, které prosazovala královna matka. Někomu, kdo chápal, že být královskou rodinou znamená spíše službu, než status navazovat kontakty s obyčejnými lidmi, než si udržovat aristokratický odstup. Královna matka žila dostatečně dlouho na to, aby viděla škody, které by mohly napáchat královské rodiny, když na tyto zásady zapomenou, když upřednostní své vlastní pohodlí a touhy před potřebami instituce a veřejnosti. Měla silné názory na to, kdo v rodině tomu rozumí a kdo ne. Alexandra sledovala vývoj rodiny v průběhu desetiletí. Od smrti královny matky pozorovala, jak různí členové přistupovali ke svým rolím a povinnostem. Viděla skandály i triumfy, byla svědkem úspěšných i neúspěšných manželství, utvářela si vlastní úsudek o tom, kdo skutečně chápe, co znamená sloužit. Když se podívala na současnou generaci, jedna osoba vynikala jako stělesnění vlastností, kterých si královna matka cenila. Kateřina. Princezna z Walesu strávila roky dokazováním své vlastní identity. S grácií snášela intenzivní zkoumání, modernizovala svůj přístup ke královské povinnosti s respektem k tradici a důsledně upřednostňovala instituci před osobními preferencemi. Alexandra věřila, že královna matka by Kateřinu nesmírně schvalovala a přála by si, aby tyto šperky měla. Rozhodnutí darovat Kateřině šperky nebylo učiněno impulzivně. Alexandra se poradila s důvěryhodnými poradci, včetně svého vlastního právníka, aby se ujistila, že neexistují žádné právní překážky
pro převod předmětů. Vzhledem k tomu, že se jednalo o osobní dary pro ní, nikoli o součást jakékoliv oficiální sbírky, měla právo s nimi naložit dle libosti. Radila se také s členy rodiny, jejichž názorů si vážila a pečlivě zvažovala jejich reakce, aniž by prozradila své konečné rozhodnutí. Zjistila, že názory byly rozdělené. Někteří členové rodiny si mysleli, že by předměty měly patřit Camille, současné královně, choti v souladu s tradičními hierarchiemi. Jiní souhlasili s Alexandrou, že Catherine je vhodnější příjemkyní na základě zásluh a pravděpodobného přání královny matky. Samotné rozdělení bylo odhalující a odhalovalo skryté napětí o tom, kdo skutečně patří do středu moderní monarchie. Alexandra učinila konečné rozhodnutí po dlouhém přemýšlení a modlitbách. Díla darovala Kateřině, čímž ctila to, co považovala za záměry královny matky a své vlastní zhodnocení toho, kdo si je zasloužil. Udělala to ale soukromně, aby se vyhnula podívané na veřejnou prezentaci, která by mohla Kamilu strapnit. Předměty nechala profesionálně vyčistit a ohodnotit a poté je pečlivě zabalila s dokumentací o jejich původu a významu. Napsala Kateřině dopis, v němž vysvětlila historii každého kusu, vztah královny matky k nim a proč si Alexandra myslí, že by je Kateřina měla mít. Dopis byl vřelý, ale zároveň nesl implicitní poselství. Jste budoucností této rodiny. Tyto texty představují to nejlepší z naší minulosti. Uctívejte je tím, že budete i nadále stělesňovat hodnoty, které reprezentují. Když bylo vše připraveno, Alexandra zařídila doručení balíčku přímo do Kensingtonského paláce, čímž se vyhnula oficiálním palácovým kanálům, které by jej mohly zachytit nebo vyvolat otázky. Chtěla, aby Catherine Dare převzala soukromně, aby mohla jeho význam zpracovat bez okamžitého tlaku nebo kontroly. Co Alexandra nepředpokládala, nemohla ani předvídat, bylo, jak rychle se o převodu roznesou informace a jak explozivní bude reakce, jakmile lidé pochopí, co se stalo. Dar, který měl být soukromým gestem důvěry a podpory, se měl stát velmi veřejným prohlášením o moci přízni a budoucím směřování monarchie. Kateřina otevřela krabici ve svém soukromém obývacím pokoji stranou od personálu a rodiny a chtěla si prohlédnout její obsah bez publika. Když uviděla, co je uvnitř, doslova zalapala po dechu. Kousky byly úchvatné, každý z nich byl uměleckým dílem, které v sobě neslo desítky let historie. Opatrně zvedla safírovou brož, cítila v ruce její tíhu a snažila se představit si, jak ji nosí královna matka. Řemeslné zpracování bylo mimořádné druh práce, který již v moderní šperkařství neexistoval. Každý kus vyjadřoval jinou éru a estetické cítění, přesto všechny sdílely nadčasovou eleganci, která přesahovala módu. Catherine si přečetla Alexandrin dopis dvakrát a vstřebávala každé slovo a jeho důsledek. Dopis s vědeckými detaily vysvětloval původ každého díla, ale obsahoval také osobní úvahy o charakteru a hodnotách královny matky. Alexandra psala o tom, jak královna matka přežila bombardování během druhé světové války, zatímco odmítala opustit Londýn. O tom, jak navštěvovala zraněné vojáky a bombardované čtvrti. O tom, jak chápala, že být královskou rodinou znamená být přítomen v těžkých časech, spíše než se uchýlit do bezpečí a pohodlí. Paralela s Kateřininým vlastním přístupem byla implicitní, ale jasná. Chápeš, co chápala ona? Proto to patří tobě. Dar okamžitě způsobil dilema, které si Catherine uvědomila, i když si gesta vážila. Tyto předměty, zejména tiára, byly natolik významné, že jejich převod nezůstal bez povšimnutí. Lidé se ptali, odkud pocházejí, zkoumali jejich historii a zjistili, že patřili královně matce. Vyvstávaly otázky, proč se dostali ke Kateřině, a ne ke Kamile, která jako královna manželka mohla očekávat, že obdrží předměty spojené s předchozími královnami. Dar jakkoliv dobře míněný mohl vyvolat přesně ten druh rodinného napětí a veřejných spekulací, kterým se Catherine roky snažila vyhnout. Jejím prvním instinktem bylo vrátit předměty Alexandře s laskavým vzkazem, v němž by vysvětlila, že, ačkoliv je hluboce poctěna, nemůže přijmout předměty, které by mohly způsobit rodinné neshody. Ale i když Catherine tuto reakci zvažovala, věděla, že by Alexandru urazila, že by odmítla gesto, učiněné s velkou rozvahou a péčí. Alexandře bylo přes 80, celý život sloužila královské rodině s tichou důstojností a rozhodla se uctít Kateřinu hluboce osobním způsobem.
Odmítnout tuto poctu se zdálo být špatné, i když její přijetí by mohlo vést ke komplikacím. Kateřina s tímto dilematem seděla celé hodiny, otáčela šperky v rukou a snažila se najít cestu vpřed, která by respektovala jak Alexandrina přání, tak křehkou dynamiku královské hierarchie. Rozhodla se, že se před jakýmkoliv rozhodnutím poradí se svým manželem, princem Williamem. Když se ten večer vrátil domů, ukázala mu krabici a vysvětlila mu, co se stalo. Williamova reakce byla složitá. Okamžitě pochopil, proč Alexandra dala ty kousky Kateřině a souhlasil s tím, že jeho žena stělesňovala vlastnosti, kterých si cenila jeho prababička. Zároveň si ale uvědomoval, že by to mohlo být vnímáno jako urážka jeho nevlastní matky, což by naznačovalo, že Kateřina si více zaslouží uctít odkaz královny matky než Kamila. Situace vyžadovala opatrné zacházení, aby se předešlo zbytečné bolesti nebo vyvolání konfliktů, které by nesloužily žádnému produktivnímu účelu. William a Kate dlouho do noci probírali své možnosti. Mohli dar přijmout, ale nechat si ho v soukromí. A nikdy je nenosit veřejně, aby nepřitahovali pozornost. Mohli o tom informovat Kamilu přímo dříve, než se k ní dostanou zvěsti, a prezentovat to jako Alexandrino osobní rozhodnutí, které odráží spíše dlouhodobé pokyny než nějaký dobový úsudek. Mohli dokonce nabídnout, že některé z kusů umístí do královské sbírky, místo aby si je ponechali osobně, i když by to Alexandrin záměr do jisté míry zmařilo. Každá možnost měla své výhody i nevýhody a žádná neodstranila zásadní trapnost situace. Rozhodnutí jim nakonec vymklo z rukou, když se o něm zaměstnanec, který balíček zpracovával, ledabyle zmínil někomu, kdo si jeho význam neuvědomoval. Ten kolega se o tom zmínil někomu jinému. A během 48 hodin se palácovými sítěmi šířily zvěsti o tom, že Catherine obdržela cenné šperky, které Kamilu obešly. Zvěsti se dostaly k novináři se zdroji v paláci a Catherine a William najednou odpovídali na otázky ohledně daru, který doufali utajit. Příběh se měl brzy dostat na veřejnost a oni se museli rychle rozhodnout, jak s vyprávěním naloží. Catherine se rozhodla být proaktivní, nikoli reaktivní. Zavolala přímo Alexandry, vřele jí poděkovala za dar a vysvětlila, že se příběh brzy dostane na veřejnost. Zeptala se Alexandry, zda by jí nevadilo, kdyby Catherine vydala prohlášení vysvětlující historii daru a Alexandrino zdůvodnění. Alexandra okamžitě souhlasila s tím, že nemá co skrývat a je hrdá na to, že dala předměty někomu, o kom věřila, že je náležitě uctí. S Alexandriným požehnáním spolupracovala Kateřina s palácovým komunikačním týmem na vytvoření prohlášení, které by bylo zveřejněno preventivně, než by bulvární média mohla příběh zarámovat senzačnějším způsobem. Prohlášení bylo pečlivě formulováno. Uznalo se v něm, že Kateřina obdržela od princezny Alexandry šperky, které dříve patřily královně matce. Vysvětlilo se v něm, že se jedná o osobní předměty, které Alexandra obdržela jako soukromé dary a že s nimi má právo nakládat dle libosti. Poznamenalo se v něm, že se Alexandra rozhodla je darovat Kateřině jako uznání její oddanosti královské službě a stělesnění hodnot, které královna matka prosazovala. V prohlášení se Alexandře děkovalo za štědrý a smysluplný dar. V prohlášení se však záměrně nezmínila Kamila, ani se nevysvětlilo, proč dárky neobdržela. Toto opomenutí bylo strategické a mělo zaměřit pozornost na pozitivní gesto, nikoli na to, kdo byl vyloučen. Kamila se o daru šperků dozvěděla stejně jako většina veřejnosti. A to prostřednictvím zpráv, které se objevily online ještě před zveřejněním oficiálního prohlášení páláce. Dala si čaj s přáteli, když jí telefon začal vibrovat. Zprávami lidé jí posílali odkazy na články o tom, jak Kateřina obdržela soukromou sbírku královny matky. Její první reakcí byl zmatek. Nevěděla, že taková sbírka existuje. V Alexandrině vlastnictví neuvědomovala si, že královna matka distribuovala osobní předměty mimo oficiální kanály. Když si přečetla podrobnosti a pochopila význam toho, co bylo Kateřině darováno, zmatek vystřídal bolest a poté hněv. Bolest pramenila z implicitního sdělení, že si nezaslouží předměty spojené s královnou matkou. Že i přesto, že je královnou, chotí i přes roky služby, si je nějakým způsobem méně zaslouží než Kateřina. Hněv pramenil z toho, že se o tom dozvěděla z médií a ne z osobních informací od členů rodiny. Ať už měla na šperky nárok nebo nezdvořilost v podobě předběžného oznámení, by byla oceněna. Místo toho se cítila zaskočená a nerespektovaná, jako by s ní bylo zacházeno
jako s dodatečnou myšlenkou v rozhodnutí, které se týkalo věcí, které by rozumně očekávala. Camilliny přátelé se snažili být oporou, ale jejich komentáře situaci jen zhoršily. Poukazovali na to, že dar se jeví jako úmyslné urážení, že Alexandra musela vědět, jak bude vnímán a že Catherinino přijetí svědčí o špatném úsudku a nedostatku ohleduplnosti k Camilliným citům. Tato pozorování, jakkoliv dobře míněná, živila Camilu křivdu a stěžovala jí nalezení velkorysé interpretace událostí. Než se král večer vrátil domů, Camila byla plně přesvědčena, že byla úmyslně uražena a že je třeba v reakci něco říct nebo udělat. Karel se ocitl v nelehké situaci. Chápal zraněné pocity své ženy, ale také si uvědomoval, že Alexandra jednala v rámci svých práv a že Kateřina neudělala nic špatného, když přijala dar od staršího člena rodiny. Snažil se Kamil vysvětlit, že ty předměty byly Alexandríným osobním majetkem, aby s nimi mohla nakládat, jak si přeje, a že jejich převod na Catherine nepředstavuje žádný oficiální úsudek o Camilině postavení ani hodnotě. Camila ale neměla náladu na to, aby se nechala přesvědčovat. Cítila tu urážku hluboce a chtěla uznat, jak nevhodná celá situace byla. Následná hádka byla jednou z nejvážnějších neshod v jejich manželství. Camila obvinila Charlese, že se neustále zastává Williama a Kateřiny a zároveň odmítá její oprávněné obavy. Charles namítl, že Camila to vykládá o sobě, když ve skutečnosti jde o to, aby Alexandra ctila přání královny matky. Camila odsekla, že přání královny matky, pokud skutečně existovala, jsou stará desítky let a neměla by nahrazovat současnou realitu o tom, kdo ve skutečnosti zastává pozici královny. Konverzace se točila v kruhu. Obě se pevně držely svých pozic a ani jedna nebyla ochotna ustoupit. Zaměstnanci paláce, kteří hádku zaslechli, uvedli, že trvala přes hodinu. Skončila tím, že Camila v slzách odešla z místnosti. Král Karel, frustrovaný a vyčerpaný, zavolal Vilémovi, aby probral situaci. Otec a syn si otevřeně promluvili o tom, jak se s následky vypořádat. William soucítil s Camillinými zraněnými city, ale pevně věřil, že Catherine neudělala nic špatného. Dar byl nevyžádaný a jeho odmítnutí by Alexandru urazilo. Pokud někdo způsobil problém, byla to Alexandra svým načasováním a způsobem, jakým dar podala. I když i to bylo diskutabilní, protože pouze plnila soukromé pokyny královny matky. Karel navrhl, aby se princezna Kate mohla obrátit přímo na Camilu, jako žena se ženou, a urovnat situaci. Willem souhlasil, že by to mohlo pomoci, ale varoval svého otce, že se Kateřina neomluví za přijetí daru, na který má plné právo. Karel to chápal, ale doufal, že rozhovor by alespoň mohl snížit teplotu a zabránit tomu, aby se to přerostlo v dlouhodobý rodinný spor. Požádal Williama, aby nechal Catherine zavolat Camille, a William souhlasil, že si to se svou ženou probere. Catherine se zdráhala, když William předal otcovu žádost. Tuto situaci si nevyhlédla. Snažila se ji řešit s patřičnou diskrétností a necítila, že by se Camille měla omlouvat. Chápala však také, že na rodinné harmonii záleží a že dlouhodobé napětí mezi ní a královnou chotí způsobí problémy všem. Po krátké vnitřní debatě souhlasila, že se na Camilu obrátí. Williamovi však jasně dala najevo, že vyjádří pochopení pro Camilliny pocity, aniž by připustila, že se stalo něco nevhodného. Telefonát mezi Catherine a Camilou byl napjatý a trapný. Catherine začala tím, že chápe, že situace musela být překvapivá a že doufá, že Camila věděla, že nikdo neměl v úmyslu ji zranit. Camillina reakce byla chladná, vzala Catherinina slova na vědomí, ale doopravdy je nepřijala. Dala jasně najevo, že má pocit, že celá záležitost byla špatně vyřešena a že se mělo více zvážit, jaký dopad na ní měla mít. Catherine trpělivě naslouchala a pak jemně, ale pevně řekla, že dostala dárek od staršího člena rodiny a že by bylo špatné ho odmítnout. Doufala, že Camila její postoj pochopí. Hovor skončil bez řešení nebo skutečného usmíření. Obě ženy řekly, co potřebovali, ale základní napětí přetrvávalo. Camila se stále cítila uražená. Catherine si stále myslela, že neudělala nic špatného. Tato událost odhalila a prohloubila propast mezi nimi. A k jejímu překlenutí bude potřeba více než jeden trapný telefonát. Palácoví úředníci, kteří situaci monitorovali, si uvědomovali, že se nejedná jen o šperky. Šlo o hlubší otázky statusu respektu a toho, na kom v rodinné hierarchii záleží nejvíce.
Tyto otázky se pod povrchem dřely už léta. A dar v podobě šperků je ostře vynesl na povrch. Zprávy o daru šperků dominovaly královskému zpravodajství po několik dní. Názorové články analyzovali, co to znamená, rozebírali související vztahy a spekulovali o budoucích důsledcích. Reakce veřejnosti byly ostře rozdělené a odrážely širší rozpory v tom, jak lidé vnímají různé členy královské rodiny. Ti, kdo obdivovali Kateřinu, vnímali dar jako vhodné uznání její oddanosti a půvabu. Ti, kdo podporovali Kamilu, to vnímali jako urážku, odhalující pokračující zaujatost vůči královně Choti, a ti, kdo byli skeptičtí k monarchii, obecně vnímali celou situaci jako důkaz malicherné a dysfunkční povahy této instituce. Královští komentátoři zaplnili hodiny televizního času diskusí o nuancích. Někteří poukazovali na to, že Kateřina představovala budoucnost monarchie, zatímco Kamilin, čas v centru pozornosti, byl nutně omezen věkem. Z tohoto pohledu dávalo darování významných kousků Kateřině strategický smysl, aby se zajistilo, že budou nošeny a oceňovány po celá desetiletí. Jiní tvrdili, že protokol a hierarchie jsou důležité, že královna by měla mít přednost před předměty spojenými s předchozími královnami bez ohledu na osobní zásluhy nebo budoucí prognózy. Debata se stala zástupným nástrojem pro širší spory o to, zda by monarchie měla být založena na tradici nebo modernizaci, na dědičném statusu nebo na získané úctě. Sociální média byla předvídatelně brutální a reduktivní. Objevily se hashtagy podporující různé postoje. Denně se odehrávaly trendy bitvy mezi týmem Catherine a týmem Camily. Vznikaly memy, množily se ošklivé komentáře. Šperky, které byly darovány jako soukromé gesto úcty, se staly symbolem, který různé frakce používaly k prosazování svých preferovaných narrativů o královské rodině. Kateřinini stoupenci ji vykreslovali jako právoplatnou dědičku odkazu královny matky, někoho, kdo stělesňoval povinnost a službu, způsobem, jakým by to Kamila nikdy neudělala. Kamilíny obránci vykreslovali Kateřinu jako vypočítavou a ochotnou přijmout pocty, které měly patřit její tchyni, a odhalovali tak její skutečné ambice, skryté pod pečlivě pěstovanou skromností. Intenzita. Reakce veřejnosti všechny překvapila. Úředníci paláce očekávali určitý zájem o příběh, ale nepředpokládali, že se stane takovým kulturním bodem vzplanutí. Byly provedeny fokusní skupiny a průzkumy veřejného mínění. Jejichž výsledky byly znepokojivé pro ty, kteří doufali v jasnou podporu pro kteroukoliv z žen. Veřejnost byla skutečně rozdělená. Názory se lišily převážně podle generací a postojů. Mladší lidé měli tendenci podporovat Catherine. Starší lidé spíše pomáhali Camille. Lidé, kteří chtěli modernizaci monarchie, podporovali Kateřinu. Lidé, kteří si cenili tradic, podporovali Kamilu. Rozdíl se netýkal ani tak zúčastněných jednotlivců, jako spíše toho, co v myslích lidí představovali. Alexandra sledovala, jak se tento cirkus odehrává s rostoucím znepokojením. Neměla v úmyslu vyvolat takovou kontroverzi. Jejím cílem bylo ctít přání královny matky a ocenit někoho, kdo si podle jejího názoru uznání zasloužil. Představa, že by její gesto mohlo být zneužito ve veřejných sporech o to, kdo je hodnotnější nebo důležitější, ji nikdy nenapadla. Zvažovala vydání prohlášení, které by objasnilo její záměry a zmírnilo napětí, ale její poradci jí to nedoporučovali. Cokoliv by teď řekla, by bylo rozebráno a použito různými stranami k podpoře jejich předem stanovených postojů. Lepší nechat kontroverzi dohořet, než přilévat olej do ohně. Kateřina celou situaci vyčerpávala a skličovala. Strávila roky snahou vyhýbat se kontroverzím a soustředila se spíše na svou práci, než na palácové intriky. Teď se ocitla uprostřed bouře, kterou nevyvolala a nemohla ovládnout. Přestala číst zprávy a komentáře na sociálních sítích, protože si uvědomila, že kdyby se s nimi zabývala, cítila by se jen hůř. Místo toho se soustředila na své povinnosti, na projekty a sponzorství, na kterých skutečně záleželo. Účastnila se akcí, setkávala se s organizacemi a vykonávala práci princezny z Walesu. Zatímco se snažila ignorovat hluk kolem kontroverze ohledně šperků. Vilém byl svou ženu ochranářský a frustrovaný tím, co považoval za uměle vytvořené drama. V soukromých rozhovorech s palácovými úředníky dal jasně najevo, že od nich očekává, že budou Kateřinu bránit před nespravedlivými útoky a že se budou bránit narrativům,
které naznačují, že udělala něco nevhodného. Někteří úředníci byli ochotni to udělat. Jiní byli opatrnější, protože nechtěli být vnímáni jako osoby, které se staví na něčí stranu v tom, co bylo stále více prezentováno. Jako konflikt mezi Kateřinou a Kamilou. Neochota plně podpořit Kateřinu Viléma rozzlobila, ale zároveň chápal politické kalkuly, které ve hře byly. Palácoví úředníci sloužili instituci a někdy to znamenalo, že žádného jednotlivého člena nebylo třeba příliš silně podporovat, když se objevily kontroverze. Karel se snažil veřejně zůstat nad sporem, zatímco v zákulisí pracoval na uklidnění napětí. Hovořil s mediálními kontakty a povzbuzoval je, aby se zaměřili na jiné příběhy. Mluvil s členy rodiny a požádal všechny, aby zmírnili rétoriku a vyhnuli se čemukoliv, co by mohlo kontroverzi prodlužovat. Zvláštní důraz kladl na to, aby nikdo z Kamily na okolí nedělal prohlášení, která by mohla být vnímána jako útok na Catherine, protože si uvědomoval, že takové útoky by se obrátily proti Kamily a ona by vypadala malicherně. Díky tomuto úsilí se intenzita zpravodajství začala postupně snižovat. 6 měsíců po prvním daru se prach usadil hlavně kvůli veřejné kontroverzi, ale soukromý dopad se v rodině stále šířil. Vztahy byly prověřeny a v některých případech trvale pozměněny tím, jak lidé na situaci reagovali. Catherine a Kamila si udržovali srdečný, ale odtažitý vztah. Mluvili spolu, když to bylo nutné, na rodinných akcích, ale už se nesnažili budovat skutečné vřelé spojení nebo city. Pohoda, která mezi nimi dříve panovala, nikdy ne blízká, ale alespoň přátelská, byla pryč. Obě ženy byly natolik profesionální, že to před veřejností skryly. Ale lidé, kteří je dobře znali, změnu viděli. Princezna Alexandra, přemýšlejíc o tom, co její dar uvolnil, měla smíšené pocity. Stála si za svým rozhodnutím a věřila, že to bylo správné rozhodnutí, ale litovala bolesti, kterou mu způsobilo, a způsobu, jakým ji ostatní zneužili, k účelům, které nikdy nezamýšlela. Kontaktovala Catherine i Kamilu zvlášť a napsala jim dopisy, v nichž uznala obtížnost situace a vyjádřila naději, že čas zahojí jakékoliv rány, které vznikly. Catherine reagovala s upřímnou vřelostí a vděčností. Kamilína odpověď byla zdvořilá, ale znatelně chladnější, což Alexandru zarmoutilo, ale nepřekvapilo. Samotné šperky zůstaly v Catherině vlastnictví pečlivě uložené a občas nošené na události, kde by jejich vzhled byl vhodný a smysluplný. Pokaždé, když si Catherine jeden z těchto šperků oblékla, pomyslela na královnu matku a na Alexandrinu víru v ní. Z těchto předmětů se staly víc než jen krásné objekty. Byly připomínkou standardů, které se od ní očekávalo, a odkazu jehož pokračování jí bylo svěřeno. Kateřina brala tuto odpovědnost vážně a používala je jako motivaci k zajištění toho, aby její práce a chování ctily důvěru, která jí byla vložena. V palácových kruzích kontroverze odhalila trhliny, které sice existovaly pod povrchem, ale byly pečlivě zatutlány. Nyní existovaly jasné tábory. Lidé, kteří tvořili tým Cambridge, a lidé, kteří tvořili tým Cornwall. Staré tituly, které v myslích mnoha lidí stále definují tyto dva páry. Tyto tábory ovlivňovaly rozhodování o personálním obsazení, plánování akcí a o tom, kdo jakou podporu obdrží z institucionálních zdrojů. Rozdělení nebyla otevřeným bojem, ale vytvářela neefektivnost a napětí, které stěžovalo plynulý chod paláce, než by měl být. Vysocí úředníci, kteří se snažili zůstat neutrální, byli oběma tábory podezříváni z tajné podpory toho druhého. Král Karel se pokusil tyto rozpory řešit řadou rodinných setkání, jejichž cílem bylo vyjasnit situaci a zlepšit komunikaci. Schůzky byly nepříjemné a někdy se na nich objevily stížnosti, které sahaly daleko za rámec šperků. Kamila vyjádřila pocit, že je neustále nepříznivě srovnávána s Dianou a nyní i s Catherine a že nikdy nebyla zcela přijata jako Charlesova legitimní partnerka a královna. Catherine hovořila o tlaku, který na ní vyvíjela, když musela neustále dokazovat svou hodnotu, zatímco byla za každé své rozhodnutí zkoumána a kritizována bez ohledu na to, co udělala. William hovořil o ochraně své manželky a dětí před institucí, která se někdy zdála být více zaujatá udržováním zdání než podporou lidí, kteří jí sloužili. Tyto rozhovory byly bolestivé, ale také do jisté míry katarzní. Pouhé uznání napětí, o kterém všichni předstírali, že neexistuje, vytvořilo prostor pro jeho konstruktivnější řešení.
Charles z těchto schůzek vycházel s jasnějším pochopením problémů, kterým čelili různí členové rodiny, a s obnoveným závazkem být spravedlivější v tom, jak vyvažovat protichůdné potřeby a zájmy. Nedokázal vyřešit všechny problémy, ani zajistit, aby se všichni cítili stejně ceněni a podporováni, ale mohl se pokusit být uvědomělejší a vnímavější. Byl to začátek, i když nedokonalý. Širší ponaučení, které z kontroverze kolem šperků vyplynulo, bylo, že symbolická gesta, i když dobře míněná, mohou mít nezamýšlené důsledky v rámci instituce, tak složité a zkoumané, jako je monarchie. Alexandrindar měl Kateřině soukromně uctít, ale stal se veřejným prohlášením o hierarchii a hodnotě. Budoucí rozhodnutí o rodinných dědictvích a osobních darech by se měla činit s větším vědomím toho, jak by mohly být vnímány a jaké rozpory by mohly odhalit nebo vytvořit. V této zvýšené opatrnosti se ztratila určitá spontánnost a osobní gesta, ale alternativa opakovaných veřejných kontroverzí se zdála horší. Když historici o několik let později zkoumali toto období, monarchie byl incident se šperky uváděn jako příklad napětí, které je vlastní instituci, jež se snaží modernizovat a zároveň respektovat tradice, snaží se ctít hierarchii a zároveň odměňovat zásluhy, uspokojovat očekávání veřejnosti a zároveň řídit soukromou rodinnou dynamiku. Samotný incident byl v celkovém schématu královské historie relativně malý, ale osvětlil větší výzvy, s nimiž se monarchie bude i nadále potýkat v nejisté budoucnosti. Kateřina uchovávala Alexandrin dopis v soukromém trezoru a občas si ho znovu přečetla, když si potřebovala připomenout, proč na její práci záleží a jaké hodnoty má stělesňovat. Královnině matce byly šperky ač krásné, ale pro ní zůstávaly méně důležité než poselství, které dar sděloval. Někdo, kdo po celá desetiletí s vyznamenáním sloužil koruně, věřil, že Kateřina dělá to též. Myslel si, že je hodna nést odkaz, který sahal generace do minulosti. Tento projev důvěry znamenal víc než jakýkoliv fyzický předmět a Kateřina se každý den snažila žít podle něj. Zda se jí to podařilo, musí posoudit historie, ale ona se nikdy nepřestala snažit. To je kompletní příběh o daru šperků, který odhalil rozpory v královské rodině a rozpoutal boj o dědictví, hierarchii a o to, kdo si skutečně zaslouží zdědit symboly minulosti monarchie. Napětí, které odhalil dodnes, formuje vztahy a rozhodnutí za zdmi paláce. Pokud vás tento hluboký ponor do dynamiky královské rodiny zaujal, stejně jako nás, musíte okamžitě stisknout tlačítko. To se mi líbí a přihlásit se k odběru. Odhalujeme příběhy, které ostatní přehlížejí, tajemství, která vysvětlují to, co vidíte na veřejnosti, pravdu, která všechno mění. Již brzy přijdou další explozivní odhalení o královské rodině, příběhy, které vás šokují a donutí zpochybnit vše, co jste si mysleli, že víte. Nenechte si ujít ani jednu epizodu. Přihlaste se k odběru, zapněte si oznámení a připojte se k nám, zatímco budeme i nadále odhalovat, co se doopravdy stane, když se dveře paláce zavřou a kamery se vypnou. Pravda čeká